Tak přátelé, kamarádi, máme to do České republiky, to by kamenem dohodil. Jsme na hranicích Polsko-Český, tam je Česká republika. Moje rodina v Slunce. Pojedeme a máme nějakých 10 km domů. Děkujeme všem, kteří jste nás sledovali, kteří nás podporovali. I těm, kteří tam nefandili. Třeba taky budeme mít štěstí, ani nevyjedou. počkat a pěkně od začátku. Je čtvrtek 7 ráno a vyrážíme směr Gdaňsk. Mrkněte se na mapu, dálnici netočíme a na lodi se uvidíme. Zvolili jsme rychlý přejezd přes Polsko, Švédsko, Finsko až na Nordkap a pak si v klidu užívali cesty a krásy Norska. Vážení a milí, nebudete věřit, ale my jsme opravdu na lodi. Jo. A tam tím směrem poplujem. Titanic to prý není. Nordkap 24. Popoplujem. Po 3 rokech konečně pojedeme tím směrem. Počasí zatím přeje, no, kdyby tak bylo na Rusku ještě tak. My už teda pojem. Bude to na dlouho? Pamatník Westerplatte. Z Gdaňska do Švédska je lepší plout od pondělí do čtvrtka. Dá se ušetřit až 60 €. Švédsko v dálce. Ještě půl hodina Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time. Tak přátelé, my už kempujeme. Našli jsme sroubeček malý z posteli, rychlovka.
možnost i rybařit. Ale my bychom, jak máme štěstí, bychom nic nechytli. Tak ale taky strom, ještě jsem nikde teda neviděla. To je jak asi na polárním kruhu. Asi jo. Normálně to má samou pavučinu na sobě. To je nějaký pavuček asi. To je blaho. No, tak ten je. Pavučinový. Dobré ráno ze Švédska. Vypadá to, že bude dneska pěkně. Snad to sluníčko bude celý den a pofrčíme dál. Help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they can. Dorazili jsme do santového městečka, ale nevíme, jestli tam teda vůbec dostaneme k němu. Tady by měli prodávat nějaké suvenýry, tak koukneme. To tady vypadá jak o Vánocích. No, možná i dárek ještě pro nás tady. Tady plno dárků pro každého. A komu zima, tak tady má také osoba pod prdel. A tady má asi Santa Dom. Ale asi se to ani nesmí točit. Jenom tam nakoukneme. Tady, ne? 132, tak. Nebudete věřit, ale toho Santu jsme dneska ukecali. Půjčil nám bydlení. Taky bejváček. Dobrý den. Tak tu má prý tu velkou postel s obývákem i s kuchyní. To se dneska bude frčat. I TV máme. No dneska se užil na fotbal asi nějaký je, konečně. No fotbal nevím. Tak je zase. A saunujem se dneska večer. Jestli nějaký večer bude, teď je tu furt světlo všude. Tak jo, to stojí teda za to. Jestli dobře vidíte, tak je tady plus 21.
9:30, jsme o hodinku víc. Tady, kdyby někdo chtěl kam až dojet. - 21 krásných stupňů. Škoda, dej tam YouTube, když tam... Na městíčko Santy. Jestli to je příjemný, třeba zabrat. První kamarády jsme potkali. Je to tady. U Santy dobré spaní bylo, ráno nás deštivé počasí překvapilo. Z 21 stupňů na 12. Máme čas oběda, tak si dáme přestavečku, uvaříme si polívku, aspoň co si do břuška. Co máme za polívku? Nevím, co si uvařila dneska. Něco zamícháme. Hovadza to je. Voda vaří? Bude, No. bude Jak to spadne, vařit. tak bude spařeno. No. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I seek you every time. Oh my, I like your style. You make me wanna cry. And I beg to see you dance just one more time. So say, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I say, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you beg to see me dance just one more time. Ooh, I seek you every time. Oh my, I like your style. Jsou 2 hodiny ráno a sluníčko už vychází. Se divíš, to by ti komař by viděli, koně. Je tak brzo světlo. Nebo vůbec. To svítí. Tady se vůbec nesetmělo. Welcome to Norge. Ouh là là. Merci beaucoup.
In the summertime, everybody smiling, grilling in the park, and making out, breaking up. Ooh, I love the feeling, the summer feeling. In the summertime, everybody smiling, grilling in the park, and making out, breaking up. Ooh, I love the feeling, the summer feeling. Welcome to Norway. Välkommen till Norge. Welcome to Norway. Välkommen till Norge. You are welcome. You are welcome. You are welcome. You are welcome. Welcome to Norway. Välkommen till Norge. Norway is a place to be. Norway is a place of love. Norway is a place to be. Norway is a place of love. Välkommen till Norge. Välkommen till Norge. Welcome to Norway. Nordkap nás přivítal krásným počasím. Kolik chtěla ten čas? A je to vodička. Je to ryby, zakazané. Koupat se taky. Koupat se určitě nebudem a rybu taky si nevezmem. A jsou tam. A žluté ryby. Co si je? To bude ale pěkně hluboké. Jo, pomalu to má. Škoda, že to nemůžeme projít na druhou stranu. No, to určitě vyžádá. Bratci se tam čvachtají. Dobré ráno. Dobré ráno, Moc dobré není, protože je strašná mlha v kopcích. Prší, vítr. 6 stupňů. Nic moc teplého, 6 stupňů nám to hlásí. A dobalíme a fičíme tady od Nordkapu směr na Lofoty. Snad se počasí umoudří. Tak někde na cestě.
Zdravíme, už jsme na místě. Na jakém místě? Na dalším odslevu. Po cestě po 5 hodinách dešti, sníh nám padal. 2 Po stupně. 5 hodinách jsme našli kemping. Našli. Vzali první volny, no. Jo, co se dalo, prostě jsme vzali. Jo. Prší Auto. stále sice, ale Altar Shore Camping. vypadá to tu celkem pěkně. Ale jde z toho i zima. Chatka za 500 norských. Vedle chatek kousek teďka benzínka a samoobsluha. Dá se koupit něco. Jídlo. Pití kávu, všechno, maso, Jo. dorty. Deka 10, deka 20, deka 30, deka kilogram, kilocíku, jeden víkend, na deka všechno máme co noci, tak musíme si na 4. Alta Fjord Camping. Není to Hilton, ale přespání super. Než takovým počasí stán roztahovat, tak myslím, že o ten deštník přijdeš, Vanko. Nevadí. Všechno tady jenom kartama. Hotovost. Hotovost nechcou. Nechcou. Ještě zítra také počasí, dalších nějakých 400 km. A pak se má, ještě budeme žít Lofotam, má být pěkněji. Kéž by se oteplilo aspoň. Jak se říká, není špatné počasí, jenom špatně ločený motorkař. To je třetí ubytování a třetí ubytování číslo 2. Máme asi na to štěstí, no. Já ti filmuju na chvilku. Hello. Tam na vrchu je ledovec. Je tady fakt pěkně. Dneska počasí střídavě, ráno sluníčko, pak jsme projeli deštěm, sníh s deštěm jsme projeli a zase pěkně. Prostě norské počasí, no. Něco jako na Zduven.
Přijeli jsme do kempu. Nějak se jmenuje Senja Kemp. A máme i tu červenou chatičku dneska. No, 600. Za 600 noků prý. Já mám sešnou, to je mosa, Tak jak, pane domácí? Vyzvat se budeš, jak vytíráš. Už chill tady? No, možná chystane. Aby ti nebylo líto. Tak jenom nakouknem z dálky. Jako za 600. Včerejší co stála 600 úplně rozdíl, že? Kuchyňka, televizka, Jako... nějaké spání. To víno nám budeš být, ale. Třeba nám ho někdo pošle, to víno tady. To jo. Tak jo, uvelebíme se. Krásné dobré ráno, máme sluníčko dneska. Už se konečně vyčasilo. Morning. Bonjour. A my si dáme dneska cestu na Lofoty. Tam si zase trošku odpočíneme u vody. A možná do kolena nebo po kolena. Zkusíme turistiku. Tak. Do obchodu a zpátky. Dneska konečně je fakt krásné. Pokud to vydrží celý den, tak bude super. Tak jsme konečně dorazili na Lofoty, sice už jdeme několik kilometrů. Ale nádhera. Ostrov střídá ostrovem. 18 stupňů. Jeden ostrov za druhým. A karavan za karavanem. Tunelů nesčetně moc. Nespočet. Tak asi nějak. Jeden za druhým. A kolik jedeme? Kolik prdelo hodin jedeme už? No já nevím, od rána už jedeme. A už je odpoledne. Jo, tady to vůbec neutíká, to je strašné s touhle. Navíc tu nové cesty spravujou všechny. Samé zdržení furt. Semafory. Tak tam se asi ještě tam v tu stranu pojedeme. Tam se ocitneme. Ještě 100 km do ubytování. Ještě 100 km, no. Asi tak. 100 km 2 hodiny. So go ahead and leave it. I don't know what's on your mind. And there's no way I can fix it.
stay? Or won't you stay? Won't you stay? Tell me all your secrets, 'cause I already forgot. I need to be stronger for my weakness. Oh, you think that I'm strong, but I'm not. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Time races on, but I guess that we're not. A special bond, we came closer than we forgot. Yeah, we forgot. Won't you stay? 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 Tell me all your secrets, 'cause I already forgot. I need to be stronger for my weakness. Oh, you think that I'm strong, but I'm not. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Time races on, but I guess that we're not. A special bond, we came closer than we forgot. Yeah, we forgot. Won't you stay? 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 Šli jsme na večerní procházku, bude skoro 9 hodin a vypadá to, jak kdyby bylo poledne. 20 stupňů. Okolo 20 stupňů, ale nádhera. S tama jsme přijeli po tom mostu. A tam kousíček vpravo, v tom přístavu, tam dneska spíme. Dneska 2 dny. I zítra teda. A zítra tady budeme prochazkovat, odpočívat. Sluníčko jak v poledne.
Přijeli jsme do A, čte se to jako O. AO. A kdo tu nebyl? Hol tu nebyl. My jo. Takže dáváme se tím směrem do Moskenes na trajekt a už na pevninu. Pak se zase přihlásíme. No, prší nám dneska, prší. Tak AO, čau. Jsou 3 způsoby platby trajektu. My si vybrali autopas, na který vložíte 2000 norských korun. Platby za trajekty se pak odečítají s 50% slevou a účet se dá použít na 2 motorky. Může být nový. Takhle počítali, jo? Už plujem. Hodinu a něco. Šílené vlny. To je jako suchozemí si nepředstavíš. Co se tady děje, jako všichni chodí, sačky rozdávají na zraceň. Šílené. Prvně se bijou od místa, každý důchodce se bije, aby měl lepší místo. Pak vyjedeš půl hodiny a ukáže tady se nasyklé. Šílené. Vy jste měli tady jedna paní obtěžuje. Je aspoň nějaká vlna slečna na mě spadla, ale samé staré babky tady mají tady. To se neoholil asi kvůli toho. Zarekli určitě jednoduché počty CF0. Jo. Můj baťušek si užívá cestu, ten se dal si hot dog, je plný, ne, klidu. Ale jako jo, jak ta vlna lidské, kdo trefíme, to je to hnus. Ještě 1,5 hodiny asi polepujeme. Poputujeme. No. Už by to bylo. Tak zatím. Konec zlašení. Bye bye.
Plavbu jsme přežili, v Bodo se vylodili. No dobrý den, dobrý den. Je po dešti. Co dneska za den, mamko? To je dneska za den? Středa, ne? Středa. Už třetí den ráno, nebo už třetí den vždycky nám prší, ale už to přestala. Naštěstí není taká zima, jak bylo těch pár dní kolem mojí rána a na Lovotech. Včera jsme ujeli jenom 490 km, nebo, ale kolik to bylo? Nějakých 8 prdelo hodin. Šílené. Jako na Volcanu člověk jede, ujedete z Česka do Srbska nějakých 800 km a člověk není unavený, ještě se jdem projít po městě a tady dáte zbydou 500, to je vyřízený. Jako to je furt 50, 60, 70. Jsou místa, kde jdeš 90, ale to zase do karavány, takže nemáš kde jet. Jako je to krásně, jo, to žádná, ale ty rychlosti, to není dobré. Dneska se pokusíme dojet pod Trollstigen. Uvidíme ještě, Atlantická a Trollstigen. Je teď zavřený a tak se tam aspoň v kempu vyspíme. Jdeme čárku, jak jsme tam byli. A jdeme dál. Ještě máme 15 dní, než budeme doma. Pomaličku v klidu už. Budeme se honit. Tak zatím. Na další zastavce. Čau.
to s motorkářským? To svrchy. Asi jo. Vidíš to, jak venka ti chodí s těma paťohama? Už mi chodí. To moře je úplně modré, že? Krásné to tady je. Co se dívá, ty viděli oni rektorku. Tak úplně prohoušeli. Páně ruku málo. Haj, tam za mnou je Drostigen. To pohoří, co vidíte. Máme to nějakých 63 km na spodní kemp a 200 na vrchní. Se to musí objíždět. Bohužel. Úplně nádhera teďka ráno. Fakt nádhera tady. Máme tu krásný výhled. Bye. Albert, 30% slevu. Zdravíme holky do Alberta. Tak nám tady nad stanem přistávají letadla.
odlila nejradši. Aspoň tady jsme se dostali, když ne po té cestě správné, kde se tu má vyjet. Tam bylo vlastně asi studená, jo, ale dneska tu je 30 stupňů. Dneska je fakt líp jak v Řecku. To není možné. A to dneska, počkej, zítra zase. Zítra zase bude bum. To večer má přijít zase. Změna. Já bych tam to vody vlézt nejradši. Já tež by se vyzula a aspoň po kolena. Jo. No a tady už jde vidět ta cesta, kde se jede dolů. Už to tudy krásně vidět. Padá se tady kamení, takže se tam nedostane nikdo. Je to uzavřené. Nádhera. Tak, nějaký bodík najdem. Hlavně ať nespadnem. Tak, cesta vede dolů. Několik zataček, moc to nejde vidět, ale aspoň trošku. Aspoň kousek. Paráda. Dobré ráno, dneska jsme si i přistali, ale zase nám prší. Ale no nic, pojedeme, ať vidíme něco. Jo, jedem přes Granger a zajedem si Big Silver. Troška zajížka, tak budu to vám dneska dříve. Mraky černé. Loučíme se s Trostikenem. Bylo to tu moc pěkné a dneska už to je také na dešť. Takže frčíme dál. ghostly galleon tossed upon the cloudy seas. The road was a ribbon of moonlight over the purple moor, and the highwayman came riding, riding, riding. The highwayman came riding up to the Eildon door. He had a French cocked hat on his forehead, a bunch of lace at his chin, a coat of claret velvet, and breeches of brown doe skin. They fitted with never a wrinkle. His boots were up to the thigh, and he rode with a jewel twinkle, his pistol buds a twinkle, his rapier hilt a twinkle under the jeweled sky. And all the
up as he clattered and clashed in the darkened yard. And he tapped with his whip on the shutters, but all was locked and barred. He whistled a tune to the window, and who should be waiting there but the landlord's black-eyed daughter, Bess, the landlord's daughter, plaiting a dark red love knot into her long black hair. When kiss my bonny sweetheart, I'm after a prize tonight, but I shall be back with the yellow gold before the morning light. Yet he would press me sharply and hurry me through the day. Then look for me by the moonlight, watch for me by the moonlight. I'll come to thee by the moonlight, though hell should bar the way. He rose upright in the stirrups, he scarce could reach her hand, but she loosened her hair in the casement, his face burned like a brand, as a black cascade of perfume came tumbling over his breast, and he kissed its waves in the moonlight, oh sweet waves in the moonlight. They tugged at his rein in the moonlight and galloped away to the west. Ne. Tak dobré ráno, opouštíme kemp, byli jsme tady na 2 noci, 1 noc nás vyšla na našich 1000 korun, tak jako v Česku asi. Martin zahřeje a pofrčíme dál, bylo tu moc pěkně, super, paní majitelka tam zrovna uklízí, šikovná, ochotná, pomohla nám, mohli jsme si tu i motorku umyt, nafoukat kola, paráda, nic nám tu nechybělo, moc parádní kemping. Tak, zas někde na cestě. Bye. Máme jet dom? Nebo ještě máme... Ne? Tak my nepojedeme. Přijeli jsme ke kostelíčku, jmenuje se nějaký Lom, městečko Lom, tak nakoukneme. Je to tu moc hezké.
at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the Tak dnes máme zase chatičku. Našli jsme ji po dlouhém hledání, ale máme. Tenerečku máme kousek pod, protože je to takový svah. Ale dneska nám to bude šumět celou noc. Je to taky krásný vodopád. Hůčí to vody, nevím odkud se to bere, ale paráda. Moc pěkné. Dneska dlouhá cesta horama, až se člověk i bál.
ale už budeme odpočívat zase dneska. Ráno vyražíme. Tak dneska u vodopádu. Tak máme ráno. Sice ráno mlhavé, zatím neprší, ale loučíme se tady. Vodopád hučel celou noc, ale dalo se. Pěkně jsme se vyspali. Tak někde na cestě zase. Bye. Vodopád Latefossen. Se má spadla. I trenére to dokázala. Do Stavangeru. Jsme tu dneska jako jediní motorkaři. Plno aut, kamionů. Tak 20 minut asi poplujem. Kdo mít mořskou nemoc tež? Snad ne. Zatím se to nehoupá. Tak až na cestě se
se ozveme. V Norsku. Tak máme jeden z cílů, co jsme chtěli. A našli jsme to. No, to bylo pohodě, co? Co to bylo v pohodě? Co tam píšou? Víš? Předsítí Norové, že to byly doby váční a že jezdili na mladí, ale že jim byla většině zima. Takže se traduje, že ti Norové mají největší penisy. Jo? Když byla podzima, tak oni dělali tak rukama, střeli a to mají největší. Jo? Takže... Tak ty máš jako norské předky, jo? No. To seš na tom dobře. Teď je furt teplo asi. Krása. A samé skaly. Nádhera. Tak se učíme za Norskem. Jsme mladí, směr Dánsko. Jako vždy, když mi plujeme, tak jsou vlny. Poplujeme třeba 3 hodiny 15. Tím jsme si koupili dnešní jízdenku, tak máme plavbu levnější. Dá se to takhle ošulit. Budeme ušetřit nějakých 100 € pomalu. Že to je brzo ráno, kupujte si lístek zpáteční, tak je levněji. Nikdo to nekontroluje, jestli jedete zpátky nebo ne. No, takže ne. 100 € ne, prostě. V Dánsku se stavíme nějakou pláž, kde se ubytujeme. Pak už po pevnině domů. Bye. Na pláži Loken. Plavbu jsme přežili. Domů se přiblížili. Bye. Jsme na pláži u Severního moře. Dá se tady jezdit i autem, i na motorce. Martin si tady klikiáky zkouší. Dobré ráno a loučíme se s Dánskem a opět zas nám prší, no takže... Ale musíme, holce nedá. I v dešti se jede.
Nesme z cukru. Zřimli jsme a vyrazíme. Tak někde možná na cestě. Oj. Opouštíme Dánsko, Německem jen projíždíme, u Ježíše se uvidíme. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu. Stoją w bramie, ledwie się w tej bramie mieszcząc. Ludzie skaczą przez kałuże na swej drodze. A ja chodzę, nie przejmując się ulewą, ani śpiesząc. Czując, jak mi krople deszczu zapieszczą. Ze złożonym parasolem idę pieszo. O tak, ciągle pada. Alejkami już strumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną. Przyglądają się, jak mokną psy w ogrodzie. U Ježíše video ukončíme a fotkama to zakončíme. Děkujeme za zhlédnutí. Idę niby zwiastun burzy z kwiatkiem w dłoni. O tak, ciągle pada. Nagle ogniem otworzyły się niebiosa. Potem zaczął deszcz ulewny się złosa. Liście klonu się zatrzęsły w wielkiej wodze. A ja chodzę. I nie straszna ni wikura, ani piorun, który trafił. Tak máme hned zastávku, i když jsme se rozjeli, ale opravdu poslední zastávka z naší dovolené u Ježíše ve Slebodzinu. Poděkujeme, že jsme tu cestu celou zvládli bez překážek. So go ahead and leave it. I don't know what's on your mind, and there's no way I can fix it. But you're also leaving me behind. Just a few more hours, you'll be on your way, like dancing on a wire. Oh, how I try to make you stay. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay?